Pičo! Gro! Dobrá to! Jdeme to na YouTube. Budeme skvěra. Jo, nesplně. Budeme ty skvěra, jako kdyby jsme je hulili, co každý den včera jsem hulil. Dnes jsem 3 gramy u sebe, jako kdyby ho měl u sebe, takhle to neřeším. Dostal jsem, podílal jsem holku teď a zbyl jsem někoho, co kdyby ho měl v kuse. Jo. My jdeme po ulici, vidíme ty černé kluci, jak běhnou kopali si, dáme jim kopačky do hupy. Jo, co si o sobě myslíte? Nedělejte ze sebe. Jo. Palíme čoty, nebude to pičo, palíme čoty, bitku, já biju tě pičo, Rozjedem to! Nebo co to bude za chlapa, more, pustí mu jedu, vypnu ho pičo. Jo, my nepoužíváme teleskopy. My používáme jenom bomby. Jo. A nebo můžu vytáhnout z kapsy ten maják. Kdyby jsem měl u sebe ten pistol, tak ho zastřelím, jako kdybych ho hrál v GTAčku. Jo, kdyby měl u sebe pičo maják, zabiju tě ty metko, jedna dvě, pičo padne, hnedka na zem, budeš ty za tu posled. Nebo co to je za mrtko, more, rozmrkám ti mamu, nebo dám slabý, pičo, budeš kačat. Pičo, jenom ty děláš chlapa, chytnu rapla, dostaneš na 2krát, hodím ti ho zem a budeš jít za tvojemu tatovi kara. Ale já ho dám tvojemu tatovi do pusy, že se bude dusit. Tvoje mama říká, že jsem gay, já jí říkám, že si more jenom poví place. Tak běž do piči. My nepůjdeme sedět a pojebané drogy. Nebo co se jsou more, jaké fobry. Kdyby jsme to točili, jako kdyby jsme točili ty automaty. Slova padaly do řeky. Pičo, točíme ty lube, točíme všechno hlavou nám omotali, nebo co to je za flow. Jsem zhulený, jako kdyby jsem byl zhulený, co každý den a furt mě bolí to břicho. Ty taháš jenom ty venky a my hulíme opravdu skvěra. Dábeš do piči a strč mám je do piči kar. Tvoje mama říkala, že měla puse můj salám. Já jí říkám, ty děvko, jenom že si barán. Znovu meteme.